Tam bylo jako z toho čistého bod. A to se zvětšovalo a šlo to až do toho obrazu jako takového, který by se reálně promítnul. A pak už s tím pracovat, jak budete vy, uznáte za vhodný, jak to namnožíte, jako roztočíte, otočíte, to už vám nechám pak. A je ta myšlenka jakože vlastně za divadlem, čili od něká z té prázdnoty, že přichází a že tam se to prostě namnožuje. Mm-hmm. A asi by to možná mohlo skončit potom ne do toho útlumu, ale v nějakým tom jakoby šokem. Že skončíme prostě jako v tom největším chaosu toho obrazu. Yeah. Jo, uděláme teda a já prostě na vás nějaký nenápadnou značku a nebo něco a v tu chvíli bychom jako skončili v tom maximálním obrazu. Super. Ještě brnkněte. Jo? Ještě brnkněte. Skvělý. Jako dávám si to, píšu si to. Jo, za divadlem světa se to nějak, myslím, že se jmenuje Za divadlem světa, nebo tak nějak. Skvělý. Za divadlem světa jsem. Takhle jsem, že tam jako je, že se tam rozprostírá v různých variantách, v různých možnostech. Ale přichází tam jako z toho divadla světa, čili tím jako začít. Jo, skvělý. Bude. A Jane, vy máte teda tohle. A dáte mi k ní nějaký taky? No, instrukce? Mě tam teda napadá, ale nevím, jestli to je možný. Prostě jako tisíce malinkých jako kroutících se spirálek a teď oni postupně budou jakoby se zjasňovat, až z toho pomalinku jakoby najednou se vystoupí ten obraz z těch koleček. Úplně ten reálnej. No, v podstatě. Dobrý.